Když to bude natáčet, ale Bobby potom... točí, chovejte se slušně. Já si prdel, chovejte se jak chcete. To nevím, já jsem v tom Harrieru, jak to lítá. Ale no tak. Co je tě se střelil, hele, tady lítá, jestli víš. Jarošino. Me gusta. Mé se střel sta. Jo, me shoot down sta. Me tank sta. Co? Kam jdeš? Kdo vy? Já jsem Jarošina rozstřel, takže on po koně projítává, ale mě stejmo, já můj rozstřel za SUčko. Já mám lepší, mám. Dobře jsem tě ale sejmu, to musíš uznat. Tady šedlí tady jezu 34, já se nedávám. Oh, hello. A52. Je Mokvaj! Ne. Jakub Zicha. Ale Mokvaj měl taky. Já vím. Dva Apache do raky lítaj. A teďka vzlítla mi 17. A teďka jsem trefil teďka... toho Kamova. Dobře, ty, jo, vidím, už padá. A dost rychle, jako bum. No, Saifi má no, ty vole. Apache. No, ty vole. A ty tady nějak chcípaj. Ale já si tam hodím menší grafiku, aby mi to zase tolik neto. Jo, mé bombs. Tak, mám menší grafiku a snad to teď nemůže. Jako čistíš nebo co? No. Proč myslíte ty vrtulníka a ten ploše, tyjo? Co říká? Nic se s vrtulníkama na tý ploše. Co s vrtulníkama? Někdo bomba vyleštěli u letiště a pak je tady polovina vrtulníků v pytli, že? Oni se respawnují po minutě. Zase ty jo. Co? Jsi tady vyřadil Apache? Já jsem vyřadil. Teď mě ustřelil do zadní vrtule. Protože na ní stínu jsem v té chvíli nemohl zaměřit. No. Ne, tak furt ještě to, furt ještě funkční. A pak to, pak za chvíli teda, jelikož se nikdo nepřipojí, tak za chvíli si půjdeme zahrát nějaký mise, co jsou měli připravený. Jako bojový. Jako bojový. Já pak mě střílej. Boom. Beba. Co tady děláš tam kempíš se střelou? Ne, já tady jenom koukám, jak tady všichni padají. Ne, Loch Ness tady všichni zabíjí. To je 72, že jo? Nevím. Já jdu do AA bodu. Já jsem to tu štětka vytip. Hoho. Au. Co to bylo? Co to bylo? Se nedíš, že někdo sundá, no. I když já jsem to zrovna nebyl. No. Paranvé. Právě jo. Vyžili jste tam M. Moravec? Jo, on má, on měl to... šel... Kurák ani nezletí. Já se tady jsem dal právě. Takový kempeři tady s tím ZSUčkem. Teda BMPčkem. Aha, Mokovaj se taky ukázal.
to fakt všechno lítá. Au. Dobře ti tak ty kempre. Au. Au. Já jsem se vám okvaj, ale tomu neříkej. Ještě na ten ADS survival. Já tady někomu gropím hinda. Já taky. Moravec. A má to. Bum. Či zase dal ty? Já tady jsem ve Stingru toho lávečka obrněnýho. Hele, opravdu toho najedu. Jedu! Křup! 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 Jau. Kde jsem BTR-ku? A dejte! A dejte! Ne! Au! Tak jo, dobře, jede. BTR-ku a jednou zahne. Au! Ty bastarda! Ty bastarde! Já ti dám AA pod. Tady jsme všechno vyzbrově. Ne, nemá tam javelin. Oh, zasak! Jo, dobrý ponoučím. Není to battlefield. Nesmím stát před javelinem. Vyhlašuj ti válku, Bobby. I am bulletproof! Takže ta desítka, teda to, že to dělo je nezničitelný, neznamená, že ty jsi nezničitelný. Za chvíli to vyřeším. Když jsi tomu dal kávu osmičku, ty vole? To mě nějaký zajímalo. Jaké Battlefield, dvojka nebo trojka? Já si to chci vyzkoušet, navíc to chci hrát s Bobem. Mně jedno, že to je pičově na mě jde o to hrát, jak... Mně jde o to, jako, že to je tým, že to můžu hrát s někým v týmu. Oh no! Jo, Bobby vyletěl do vzduchu, dobře, kdo se ho trefil. Já najel na Hamra. Dobře ti tak. Dobře ti tak. Vidíš, Hamr zničí všechno. Kdo zase stíl, než jsem vás před. Na mě nekoukej. Oh shit. Já mám dobrý šitky. No, nehraju se v Bamsoftku, ale... Ale nefunkční, protože na ní nemám baterku. How are you? Mám taky štěstí, jestli se někdo před někoho vlezu, kdo má vůbec javelen a vystřelí brát. Bang! Aha. Neznám. Neznám. Já jsem od Příbramě, takže o Praze nemám ponětí. A přiznaně mám ještě proti letadlovky. Tardí. To znamená profesionálně, že to je za prachy náhodou. Jo. Jo. Craigu! Hele, já stříje na tebe, každý, kde se tam připlet byla nucená ta... Nucená oběť. Sorry, Syfy. Kurva, co to bylo? Kurva, co to bylo? Atomovka!
Kdo tady dělá nálety? Jo, tak... Ruská armáda, jaký máte AKčka? Ten Loch Ness. Ale jelikož se asi nejspíš nikdo nepřipojí, tak si půjdeme dát nějakou bitvu, ne? Normální. Jo, asi jo. Jo, asi jo. Hux. Hej, Bobby, ty to natáčíš? Jo. S ním budete slavný. Slavný. Aha, je zle. Máme jsem v televizi, máme jsem v televizi. Já je tady všechno hoří. Tady jsem vyjdu si to z toho hangáru a už ležím. Hux. Jo, Hamo, kvalitativní 24. Nikdo... Já to mokvě pořeším, až se mi poradí nějak srovna A10. No, tak možná taky nebych se zabil. Jo. Ty který kde seš? Já lítám v té A10. To je to, co hází všechny ty bomby na vás. No, tak za 4 minuty to vypnu, jo. A dáme tam to, dáme tam nějakou misi, co udělal Craig třeba. Kdy to hned? Dobře, za 3 minuty. Bobby, chci mě asi točit, ještě se střelit. Kabum. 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 A někdo zas mi rozšrtoval A10. Kdo na mě střeje proti letadlovkou? Craigovi dojdou náboje. Ty hajzle! Ne, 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 ne! Kloužu se mě, kloužu se. Já jsem dost dobře odjel. Já jsem na mě letí na dnu. Jau! Jau! Pojďte vrahu, pojďte vrahu. Zabij ty všichni Bobbyho! Ne, všichni na Craiga, ten vás tady celou dobu zabíjel. A já se chtěl zabít jenom Bobbyho. Craigla se otočím a proti mě letí a jdeš. Au! Oh, ty vole. Navzájem mokon. A ty vole, který vůl. Kurák, kdo mě zabil? Kurák, mě zabil. Jarošino, jak mě zabil, Jarošino. Praje! Praje!
Tak musím udělat, aby se nedal zabít na spavnu. Jej. Kdo práší na ten hammer? Že se nestydíš. Co ty vole? No, jsem na střední, Bobby taky a Pavel taky. Ale já jsem úplně vody nad než Pavel s Ondru a Bobby. Gymnázium v Příbrami. Ej, dobrý, dáni lokresy. Au. No co vidím, fajn, tak ho se střelím. Pánové? Pánové? Čurá. Nenastoupíte do mýho tanku, to je můj tank. Já nedám můj tank. Wow. Všichni RPGčko. Tak to na řidiče hody. Nestřílej po mně, mám cisternu, to nevidíš! No dobře, už vás nebudu střílet, akorát pobobím. Jdi do háje, už jsi mě zabil tolikrát, že to není vtipný, tak mě nech bej taky. Ty jsi zabil víckrát. Ne. Ale bude to epizod, to jsem si ani nevšiml. Čau epizode. Sakra, kde kde chyně bejt už? Nelez mi do tanku. Tak mě aspoň pust těm vrtulníkům, u kterých stojíš. Tak, ne, tak neběž nejdřív k mimo tanku. U kterých stojíš vrtulníkům? Tady se vrtulník všude. Prosím, au. Au, pryč. Aha, tady. Ale podělám, mám podělaný dělo lehce. Je, mariňácky zasíska. Mám lehce podělaný dělo. Lehce podělaný dělo. Ne, neznám tu školu. Já ani nevím, kde Moravská Třebová je. O ne. No! No! Switching to manual fire! Bobby, nechtěl jsi to už ukončit? Jo. Jo, hnedka. Jde nějakou bitvu? Jo. Že jsi byl v tom gamovu? Ne. A čím teda? Ti neřeknu. Ale dobře, tak to ukončíme teda a půjdeme na nějakou normální. Ty jsi mě zabil a teďka to můžeme ukončit, že jo? Jo. A s tou bombou, co tě dostala, se loučíme s tohle, s tou misí. Kdo mluví na tebe? Ne. Bastarde. Já nevím, co mám teďka. Myslím něco. Dva, čtyři, šest, osm, 13 je nás tady.
13? No, 13 jsem spočítal. Sakra, odkud se ty lidi pořád berou? Prej to CQB. Jo, tak to by šlo, je to tam daný tolik lidí. 8 na každý straně. Dobývání baráku tady. Okay. Jo, dobrý.